Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsokety Touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsokety zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ve hře se nám totiž jako objevilo v shopu. V shopu jste si mohli vyzvednout úplně zadarmo, svítí to tady pak někde nahoře. Můžete si zdarma vyzvednout tadyhle sváteční rozkaz. Komandu. Vaším úkolem je udělit 20 220 poškození za 12 hodin. Znamená, máte půl den na to odpoledne, v podstatě, nebo záleží samozřejmě na tom, kdy hrajete, na to udělat 20k damage. Máte na to zajímavý jako odměny, máte tady tygří avatar, který vypadá docela pěkně a máte tady speciální kamo tygří pruhy, který je dostupný na... tady to teď není vidět, ale mně se včera podařilo rozkliknout nějaký seznam tanků, na který se to kamo dá použít, nebo kam to kamo jde hodit. Jsou v podstatě jakoby populární tanky slash KV2, Chiri, Waffle, blablabla, ale primárně... A německý kočkovitý tanky, to znamená na Tigry, na Pantery a na takovýhle. Nejde to dát na všechny tanky dopředu, říkám, ale vypadá to cool to kamo. Vypadá to cool. Nevypadá to jako nějak ultra jako úchvatně, ale vypadá to cool. Takže já to asi spustím a rovnou zkusíme teda odpálit, ten event, uvidíme za kolik bitev se nám to povede. No s Projetem mají teda 4 heaviny, mají hodně heavin. Spodnou se tady ty heaviny. Musím baitnout. Tam golda, probiju, dobrý. No co já teďka musím, abych hrozně rád jako začal otrat to Emila. Můžu. Byl taky blind asi. Nabiju si. Drvíčko učitelský. Yeah. Ale nefungujou ty animované výsledky bitvy nový. Měly být. Jaj. Čekám na to třetí ráno. Píkne tady, jo. Ten Leven není moc jako dobrý gamer. Jakože vůbec není dobrý gamer. Pík? Kore jsem dostal. Měl jsem mu dát ránu. Ať nabil bych si a byl by na klip. To není. Nezabije mě. Ta animace bitev má být až příští rok, fakt? Okay. No, tak škoda tohle rolu, ale lvíček teda... Trošku pochybnej, no. Chápeš. Hele, bednička, Pacman. Tady si chce klip. Měl by tou druhou, cápek vystřelený. Jak má prostě rozpadlý celý tank? Lozaránu. Hraju špatně. Asi nepadne roll, co? Ani to hovno. Au. Skoda. Jsem si chtěl ještě dobít tu ránu, zkusit zabít trojku.
Nevadí, nevadí. Kátečko. Dobré armor máš s tím Atečkem, máš nic, že vůbec. To je špatný, tady rány na konci, tady mělo být víc, mělo být přes 4000. Ale co pěkná hra. Já zůstanu tady, tady jsou schozen ty stromky, teoreticky, bych se nemusel spotnout, spotnu. No tak Hčko. Zápal, děkujeme. Protože to má hezký modul damage, ale kill. Ale například tamhle panterka. Kolik máš kuliček ještě? To nějak hodně, ne? Chceš zahořet zase? Vedí, dopnu ho. Nenabourat. To by mě stálo drahocenej čas, teďka nepotřebuju nechcípnout. Na tu druhou. Když jsem, že jsem si nechal tu ránu, tak to hezky vyjde tady na killshot. Tam neprobě, prostě ani jedno. Mám strach, že na mě prostě píkne ten Lidl mission, přesně tohle se bojím, hrozně moc se to bojím. Prosím. Zabiju toho tygra. Mám za free ránu. Tak není úplně dobrý. Že to neprodám teď, že mě nehajrolne, že ne. A už jsem se trošičku bál. Už jsem se trošičku bál. Tady už bylo takový trošku klepando grando. No, tohle to do eventu na 20 000 damage pomohlo docela jako markantním způsobem, ne že ne? To protože to bylo HD i předtím, je to PBR, HD textura, PBR textura jsou dvě úplně jiné věci, track? Hezký track. On si byl lívnou, trochu. Počkej, potřebuji zabít to Borsiga. Píču tohle. Nešlo nic. Ale, vypíme kamo, dáme favendo. Ale tohle rozstřelím, tohle baráček, ten je otravný. Dobrý, ani ráno jsem za to netejknul. All good. To 260 tady. Bude vidět engine deck. Přestat failovat ty hečko. Mám trošku respekt s tý druhý starý, nevím kde je. To commitnout, možná jo, hele, čekaj. Se tady ulevím. Chci tam zůstat, zastav se tak, ano, vystřel. Úplně k hovnu teďka.
opravím tu věž. Tohle bylo štěstí jak svině, já jsem mohl jakoby, nebo ne umřít, ale mohl jsem dostat hrozně. Já si to album pustím znova. Dohoří. Kam čumí? Lápečka. Jak čet kanál BeWise. To mi zajímavé, jakože educational kanál. Tam psal komentář, mě teďka statíček. Stínu tam nalítnout, než nabije, podle mě jo. Podle mě jo. Jak tam má ten dárek od... ten dárek od babičky prostě. 3-8. Trošku jako podprůměrná hra, ale v zásadě OK. Tak, děkujeme, vyzvednout. Tigří kamo, přikrčený tygr. Já si přikrčenýho tygra actually nechci. Děkujeme za 1000 goldů. A tak. A kamo, tady je výpis těch tanků, na který se to dá hodit. Zrovna na tu wafli bych si to mohl hodit, ale tu už nebudu moc hrát, podle mě. Já se to hodím na stáru, no mě je zle. Na Chiri. A jinak teda jako víceméně německý heaveny, no. Takže, tože tak. No pustím si znova chiméru. Bedničky, mám tam nějaký bedničky. Ukáž. Mám jednu, otevřu jednu. Třeba padne Amixo. Nevadí. Dává se, viď? Nevadí.